den, vážení televizní diváci. Hlásíme se vám z Karlovarského filmového festivalu. Před kamerou máme dneska pana Bohdana Karáska, který tady má svůj první celovečerní hraný film Karel, já a ty. Pane Karásku, vy jste taková celebrita, kterou lidi znají z filmu Láska zhora, kde je sekvence Karásek, to je film pana Marka. Znovu jsem si ho včera našel na YouTube a ten film, vážení televizní diváci, jen si ho najděte, má 500 000 diváků na tom YouTube, takže to je tam celý, to je velmi zajímavé. Celý, jasně, no. A je to, pan režisér Marek natočil takový v podstatě zdánlivě amatérský, celovečerní, ironický film a pan Karásek v tom filmu hraje zhrzeného milence a ten film najednou z ničeho propukne v muzikál a on tam zpívá. Pane Karásku, mluvím o tom proto, když v souvislosti s tím vaším filmem, mě ten váš film zaujal jako možná svědectví o dnešní mentalitě nebo to, co chtějí mileniálové, třicátníci a tak dále. Jenže, než začneme, moje první otázka, vzhledem k tomu, že máte tuto historii, toho Láska zhora, myslíte to vážně? Protože jestli je to v tradici toho filmu to je zajímavý, Láska zhora? To je zajímavý uvažovat jako v nějaké souvislosti tady s touhle scénkou. Určitě to myslím vážně, ale je fakt, že už jsem se setkal s tím, že jako kdo si mě spojil s Petrem Markem, tak pojal tohle podezření. Aha, aha. Což je pro něho možná zajímavější než pro mě, jako že být spojovaný s ním znamená určitý podezření z nějaký jako nevážnosti nebo ode mě je to vlastně neférové, protože já začínám tento rozhovor, který má být o vaší tvůrčí práci. Já rád mluvím i o jiných, takže odkazem na někoho jiného, jenže vy jste si to způsobil tím sám, že jste tam vystoupil v tom filmu před jako 24 lety, že jo? V roce 2002. No, dokonce jako 20 lety, protože ono to se točilo ještě dlouho dřív. Točilo. No. Okay, ale co jsem chtěl říct, ono prostě to je specifická věc, to vznikalo, ještě to mělo takovou historii toho, jak mě Petr oslovil a ta písnička je prostě zvláštní něčím a tak. A myslím si, že jak Petr, tak já máme určitě těch poloh víc, jako těch jakým jazykem chceme jako mluvit a jako ve filmu. Já si myslím, ještě abych vás nepřerušil. Klidně přerušujte, když máte na jazyku myšlenku. No, já jenom jsem chtěl říct, než začneme o tom vašem filmu mluvit, tak diváci by asi měli trošku vidět, jak to vypadá, tak se podívejme, vy máte na těch Karlových Varech takovou upoutávku, asi něco přes minutu, tak možná se podívejme na to, jaký ten film vlastně je. Tak jestli si myslíš, že jsem tady v tomhle bytě strašně šťastná, zatímco ty jsi strašně nešťastný, tak to není. Víš, co je tvůj problém? No co? Že pořád mluvíš jenom o sobě. Dušane! Čau. Co tady děláš? Jak dlouho si myslíš, že to se mnou tady vydržíš? No tak samozřejmě, než mi začne srát tvůj parfém, že jo, to je jasný. Pro mě důležitá část té přitažlivosti je prostě v tom, že tu holku nemám jistou, že jakoby ještě nedržím. Velké metafyzické úzkosti přišly do stavu drobných domácích smutků. Ty žárlíš nebo co? No tak určitě teď hrozně žárlím. To je docela nečekaná srážka. Vy máte pocit srážky? Ale vlastně docela jo. Super. Tak a teď ty. Co teď já? Hoď mi zpátky. No tak jo, tak. 3, 2, 1, teď. My máme někdy život krutej. Všechno má takový nějaký skurvený důvod. Když se odstěhuješ, tak se odstěhuješ a konec. Tak spíš jsem si tak trochu zdál. Řekni jenom těchhle pár moudrejch věd. Miláčku, teď ne, teď je večeře. Miláčku, teď ne, teď jím. Miláčku, teď ne, teď je večeře. Tak proč musím zrovna tohle řešit mezi chlebem a křenem a vepřovým kolenem? Je zvláštní, že ještě existují věci, které jsme si neřekli. S kým já to žiju? Tak se rozpoď. Tak
tak jsme viděli, o čem ten váš film, pane Karásku, asi je. Vy jste říkal, že to není hříčka, že to je pokus o realistické svědectví, ano? To rozhodně jo. Nebo pokus o realistické svědectví, všechny tady tyhle ty jako ty spojení slovní jsou takový jako strašně určující, jo, limitující. No, hříčka to určitě není, to proti tomu bych se vymezil asi mnohem jistěji, než jo, ale je to prostě, jestli to mám nějak nazvat, já tomu říkám jako buď, sice tomu říkám komedie, ale s naprostou nadsázkou, nebo spíš jako s širokým vlastně, v širokým významu, prostě komedie v sobě může mít i všechny možný jiný valéry, než jenom nějakou jako nějaký řachandovej smích, ale taky tomu třeba říkám situační esej, protože v tom filmu se dost přemýšlí a občas se tam přemýšlí i trošku v obraze, třeba v montáži, ale především se tím tam přemýšlí ve slovech, to znamená, že my pozorujeme lidi, jak se snaží vyjádřit nějaké svoje pocity nebo myšlenky. Když o tom takhle mluvíte, ovlivní vás trošku Richard Linklater? Určitě jo. No hlavně samozřejmě ta trilogie, že jo, Před soumrakem, aha, Před svítem a tak, to je samozřejmě. Lidi ale to občas... podobné, ale jako monology spíš o filozofii máte v tom Slackeru nebo v tom filmu Waking Life? Já jsem viděl jenom toho Slackera teda a pak tady tu trilogii, pak ještě nějaké jiné věci samozřejmě. Ale ten Slacker je takovej strašně jako diverzní film, jako, že to není jako, to je prostě hříčka, bych řekl, v něčem. Jenom chci říct, to bych klidně vymezil vůči jiným filmům Richarda Linklatera, že ty chodící lidi, kteří filozofujou, že jo, to jsou ty dva, ten Ethan Hawke a ta herečka, prostě Julie, nevím už, jak se jmenuje. Tak prostě oni, a zrovna to jsou taky vztahy a často rozumujou o svých nějakých dřívějších zkušenostech a tak a vyměňujou si ty myšlenky a házejí si a přitom jdou, přitom chodí často, tak v mým filmu se tak často nechodí, ale občas taky. A když se tam nechodí, tak se tam sedí a nebo stojí a pořád se tam mluví, no většinou. Tak v tom je to určitě podobný. Jestli se smím zeptat, tak vy jako se o vás uvádí, že vy se snažíte dělat jakési bytový film nebo něco takového. Tohle je teda váš první celovečerní. Co bylo vaší motivací? Proč jste to natočil? To je možná blbá otázka. Že? No je to taková strašně povšechná otázka. Na to tím pádem se hrozně těžce konkrétně odpovídá. Ano. Motivací bylo spousta, protože motivaci máte vždycky, že chcete zkusit prostě natočit další film, až takhle blbě. A v mém případě ještě to bylo jako po nějakých vlastně středometrážních, třeba už skoro delších, ale pořád ještě z krátkých filmů. To bylo o to vlastně silnější, ta motivace prostě natočit přece jenom už vlastně ve skoro 40 letech prostě první celovečerák. Ale samozřejmě, že to nesmí být ta hlavní motivace, ale je to vždycky spojený s nějakým ještě jako... nějakým, jako ono je to vždycky sebevyjádření, že se nějak snažíte sebevyjádřit a snažíte se ze sebe něco dostat ven a snažíte se to udělat formou něčeho, co vám je blízký. V mém případě je to film, kinematografie a taky, co je vám dostupný, což v mém případě je nízkorozpočtový film, kinematografie takřka bez peněz. No. Takže tím pádem teďkon jste se jaksi přiznal, že teda je to vytvořeno na základě vaší osobní zkušenosti a mě skutečně spíš zajímají české filmy z toho sociologického hlediska, nikoliv nutně z formálního nebo uměleckého. Mě vždycky zajímá, co vlastně doháje ta společnost konstruuje o sobě za obraz. Mm-hmm. A tady na tom filmu mě právě zaujalo to, že vy tady máte ty mileniály a jaký vlastně vy konstruujete o těch milionách, o těch 35-nících obraz. Máte, vážení televizní diváci, v podstatě je to o tom, že dívka je provdaná za kluka, a rozhodnou se rozejít a nerozejít a teď v podstatě po celém filmu všichni pořád řeší, že vlastně s nikým nevyjdou a pan Karásek tam hraje postavu jednu, která se potom přizná, že v 18 letech se oženil, ale velmi rychle se rozvedl a tak dále. No, je to celý okolo tady těch problémů, těch jako trvání vztahů a trpělivosti lidí ve vztazích a tak samozřejmě. Ale tohle mě vlastně docela fascinuje i z toho politického hlediska, když se na to podívá takový geront jako já, tak si říká, Ježíš, vám se vlastně vůbec nic neděje.
tady v téhle společnosti. Jo? Problémy vlastně nemáte, možná máte problémy, že nemůžete sehnat peníze na ty filmy pořádný a tak dále, ale jako útlak není, jako nehladovíte a tak prostě řeší. Takže jak, jakoby úplně ta, třeba ta politická rovina, že možná Česká republika upadá do nějaký postupující autokracie, to vám nevadí, vyřešíte ty milostní problémy. Já bych ještě teda využil tady toho a promluvil bych teda ještě o něčem jiným, než jsem já, ale nevím, jestli kolem vás jako se mihnul film, který se jmenuje Problémy prvního světa. Aha. A to je, myslím, jako název velice jako hezký a kousavej právě, teda obsahuje v sobě tu kousavost, kterou jste právě řekl. To je český film, povídkovej, je složený ze čtyř takových krátkých filmů a vzniknul vlastně v podobně domáckých podmínkách. A je přesně, jakoby to téma je přesně tohle, problémy prvního světa, problémy nás, který opravdu žádný problémy ve skutečnosti nejsou. Mimochodem, není to tady jediný film takovejhle, protože je tady třeba jeden film britský o návratu potomka vietnamských emigrantů do Vietnamu. A to je úplně stejný, to je v podstatě milostný film, tentokrát je o homosexuálním vztahu a furt je to v kavárnách nad nějakým pivem. Ten mě zajímal a nedostal jsem se na něj. No, ale... no tak je, svým způsobem vlastně, i když tam to je z Vietnamu a vy teda jste z Prahy, svým způsobem vy tam taky nad tím pivem sedíte potom, když tam ten manžel té dívky přijde a jako s vaší postavou se tam... Jo, svěřuje, tak už tam máte těch flašek asi 20, jo? Na tom no, tolik piva. Ale ono to už trošku vypadá jak Havlova audience, ale aha, to jsem si pak všiml, že to jako je možná trošku nepřípadný, ale máte pravdu s tím, je to jako, je to titěrný. Já si zatím stojím, protože já si myslím, že člověk má řešit ty problémy v té dimenzi, v jaký se ho týkají. A úplně jsem rád za každý drásavý film, jako ze zákopů, nebo dejme tomu politický nějaký, jako politický thriller nebo něco. Ale já se necítím jako z mnoha důvodů, ale zejména teda z toho, že já to prostě nezažívám. Ale mě to zajímá ještě z druhého hlediska, je taková statistika, pořád se píše, že vlastně dnešní třicátníci nebo možná dvacátníci, že zaprvé teda v podstatě nepraktikují sex, nebo že nejsou schopní udržet si vztah. Je to proto, protože ty jejich rodiče vždycky byli rozvedený a oni jsou tím pádem úplně jako prostě straumatizovaný tím a nevědí vlastně, jak ten vztah je? Nebo, protože vy tam máte opravdu ten film na 2 hodinách, řeší tu skutečnost, že prostě kluk s žádnou holkou nikdy nevyjde. Jako. A teď to řešíte a furt pak objevíte a něco tam říkáte o tom, nejlepší by bylo, kdybychom se nechali zmrazit na těch 50 let a potom by to bylo dokonalé manželství, protože bychom se nehádali, protože jsme neobjevili, že ten člověk má něco, přestáli tu dobu jinak než tou vzájemnou komunikací a interakcí. Takže to je strašně zajímavé, je to pravda? Nebo máte vy takovou zkušenost, že nikdo s nikým nevyjde? Ne, já to vůbec nechci zobecňovat, já nechci vůbec mluvit za druhý lidi. A vlastně já jsem někde taky, když jsem si formuloval nějaké věci, tak jsem přišel na to, že jako mě mnohem blížší nějaká jako nějaký označení toho, o co se pokouším, je, já jsem si to nazval jako postpubertácké vcítění, než jako dospělá sociologie. Jo, já se nepokouším o zevšeobecňující soudy o tom, jak dnešní generace, které se teda říká mileniálové, a je to prej teda od rok narození 1980 něco, já ani nevím kolik, a prostě je to takhle jako rozškatulkovaný. A podle toho samozřejmě ta sociologie je hrozně fajn věc a strašně záleží na to, kde a kdy se narodíte a potom vám to ovlivňuje život a to, že jsme jako v západní Evropě a nejsme nikde jinde a já tak. Já vám neberu to, že jako samozřejmě, proč by to nemusí být monumentální prostě dílo o celé generaci, ale nicméně pro mě, jako pro člověka, který asi o 30 let, nebo to snad ne, o 20 možná let starší než vy, tak mě je zajímavý, že vy se pohybujete prostě v těchto kruzích a z toho jste vytvořil tuto zkušenost. A zajímavý je, že říkáte, že je to postpubertální, protože je fakt, že jako je vám 40, vy tady vlastně možná řešíte něco, co by měli řešit 17, že jo? Ne, nebo co? Možná spíš dvacátníci, nebo já nevím, prostě každý podle svého zrovna jako nějakého mentálního nastavení nebo svý zkušenosti. Aha. Snad je to už film pro lidi ze zkušeností, dejme tomu 20 a víš, ale zas to není vůbec žádný dogma. A ty věci se proměňují a dneska už jsou ty mladí, se mně zdá mnohem v něčem jako bystřejší, než jsem byl třeba já. Ale to je jedno, no.
Takže, kde jsme to skončili tady v tom? No, jestli tady pro tu generaci těch 35-tníků je nejdůležitější to, že s nikým nevídou a nemůžou si utvořit vztah, protože se to nakonec rozpadne. Já si myslím, že teď slýchám kolem sebe, že je zase docela v módě se brát, jako, že víc manželství než bývalo dřív, a jakoby já si myslím, že to jde v takových vlnách, ale já fakt nejsem sociolog. Aha. A jako já vlastně ani nemám tu ambici, protože fakt točím nebo píšu nebo prostě rád se vyjadřuju k něčemu, co vidím kolem sebe, a ten můj výzor je omezený hrozně. A samozřejmě, že musím dělat nějaký jako z toho potom nějaký výstupy, nebo jako že to pak má nějaký nesnad závěry, ale prostě aspoň jako, že něco prostě říkám někomu a sděluju něco, to je jasný. Ale prostě já mluvím o sobě a snažím se to dělat tak, aby bylo možné se mnou stotožnit, protože filmy taky točíme, aby jsme dali najevo, že nikdo není sám, že jo, že tedy doufáme v to stotožnění těch druhých lidí, ale zase nemůžeme myslet, že se s náma stotožní všichni, protože pak bychom natočili vlastně úplně obecný blábol prostě pro každýho. Myslím si, vážení televizní diváci, že ten film je zajímavý právě díky těm rozhovorům, částečně filozofujícím o tom, jak to teda vlastně ty lidi mezi sebou v těch vztazích mají. Jděte se na to podívat. Děkujeme mnohokrát za pozornost a vám děkuji za váš čas, pane režisére. Taky děkuji. Nashledanou.